Jako jednodušší. Zkuste, jestli to jsou buchryzony. Můžeš to ochutnat. Správně! Jasně, asi jo. Já nemyslím, že Ne, zevnitř by mělo být, ne? Ne, vlastně zvenčí. To dej ze spoda. Tak. A tohle To dělá. Počkej. A takhle to zase. No, super. Já jsem ze spoda, no. Ale věříme tomu. Jeden. vysací zámek. Vem mi to říkal taky. Vysací zámek tam Je je. tady místní nebo tu je? Mámu nemá co řídit. My se nenažerem. To máš doma, no. Zvedáme to. Doprostřed, položte. A tak už to pokládáme. Tak to ne, něco ne. Ten trošku za mnou. Dobrý, za Kubou, za Kubou, za Kubou. My ještě tady čekáme na ty dvě soutěže. Ne na hlavičku. Na špičku. Hele, a ty bys to mohl nožem tam něco... Ale vyplešatý hlavy. Abyste to ale neobrousili. A ukáž. No, to nebylo podložit. Travička. Jo, a zapřeme se o to. Nabít sobě od sebe. Pořádně zatáhni. Zájem zabrat? Ještě. Ale ty máš ten přehled, kde jsou ty děvčata z té services? Proč já musím?